Tak a máme tady červenec a to znamená další díl našeho pořadu RIP, tentokrát trošku speciální, či jsme se provětrat ven, ale doufám, že to nebude vadit. Rovnou k věci. James Douglas Morrison, neboli Jim Morrison, jedna z nejikoničtějších a nejlegendárnějších rockových hvězd celé historie. Narodil se v roce 1943 do rodiny námořního důstojníka, takže jak už je pro tyhle rodiny typický, tak se docela hodně stěhovali. Což ovšem skončilo v roce 1964, kdy Jim Morrison zakotvil v Kalifornii v Los Angeles a dal se tam na vysokou školu. Mimochodem byl to ten samý rok, kdy jeho táta, starý pan Morrison, byl u toho incidentu v Tonkinském zálivu, který de facto Spojený státy zatáhnul do války s Vietnamem. No a jak všichni víme, tak Kalifornie a Los Angeles zvláště je dost velký doupy neřestí, takže z Jima se dost brzo stal takovej ten bohem, který se rozhodl, že bude psát texty a psát básničky. A docela si to užíval, ono se o něm říká, že jednu dobu docela přežíval vlastně jenom na fazulích a na LSD. No každopádně, v roce 65 potkal spolužáka ze školy Raye Manzarka a společně založili skupinu The Doors. Mimochodem, ten název si vzali od názvu knížky Aldousa Huxleyho The Doors of Perception, což je samo o sobě citát z jedné básně Williama Blakea. No a pak už to z The Doors šlo docela rychle. V roce 1966 dostali příležitost hrát v tom legendárním klubu Whiskey a Go-Go. A v listopadu toho samého roku se rozhodli natočit taky krátký video, promoklip, dneska bych se mu prostě řekl jenom klip, který jsme právě viděli, k písnice Break On Through to the Other Side. To byla písnička, která se potom stala jejich prvním singlem. A všem nutno podotknout, že ten single nebyl zas až tolik úspěšný, jak by si sami představovali. Další rok a další zlom. Rok 1967 a The Doors podepisujou s velkým labelem Elektra Records a nahrávají svoje druhý album, ze kterého je i písnička Light My Fire. Pak přijde taková ta legendární show u Eda Sullivana, kdy Jim Morrison se s kapelou shodl, že nebude cenzorsky měnit slova podle názvu Eda Sullivana a kapela už měla na kultovní status zaděláno. No a právě s tímhle druhým albem se The Doors stali jednou z těch největších rockových kapel ve státech. Že v případě The Doors to bylo všechno strašně rychlý. V roce 1969 Morrison, který si až do té doby užíval takového toho kultovního statusu sex symbolu, kvůli kterým holky na koncertech omlívají, se rozhodl, že už mu to vadí a že už to nechce. Čili stloustnul, nechal se zarůst, začal chlastat příšerně, zase z něj alkoholika, bylo to prostě hrozný. Jednou chtěl na koncertě vyprovokovat výtržnosti, jednou zase vytuhnul v backstage a kapela musela odehrát prostě bez něj. No a pořád to šlo z kopce dál a dál. V roce 1970 byl Morrison odsouzený za klení a odhalování se na koncertě, čemuž taky předcházel rádiový zákaz hrát The Doors, což samozřejmě kapele na popularitě moc nepřidalo. Lidi přestali chodit na koncerty, Morrison chtěl z kapely pryč, chtěl se stát uznávaným básníkem a prostě celý to zabalit. Jenže nakonec se to nějak vystříbřilo a ke konci roku 1970 začal Morrison i z The Doors nahrávat jejich poslední album LA Woman. LA Woman od Doors mělo docela velký úspěch překvapivě a Doors zase začali tahat lidi a plnit koncertní haly, ačkoliv byli nerozehraný, tak lidi to prostě stejně bavilo a vzpomněli si, jak je měli rádi. To mělo na kapelu samozřejmě pozitivní vliv, jenže v březnu roku 1971 se Morrison rozhodnul, že se prostě přestěhuje do Paříže ke své tehdejší přítelkyni Pamele Corson. Oholil se, zhubnul, zdá se šťastný i přes všechny ty eskapády a všechny takové ty údajné vztahy, například s Janis Joplin a se spoustou dalších holek, polovinou hudebního průmyslu a tak dál, se zdálo, že se usadí a zamiloval se do té jedné jediné pravý ženský. Jenže víc detailů se o tom už nedozvíme, protože 3. července roku 1971 ho právě jeho přítelkyně našla ve svém pařížském bytě mrtvýho ve vaně. Ta oficiální příčina smrti byla stanovená jako selhání srdce a samozřejmě, jak už to u těchto hvězd bývá, tak nebyla provedená pitva, což zavdalo celý řadě konspiračních teorií, jako například, že
vlastně přítelkyně o tom věděla, že on se předávkoval heroinem, ona se předávkovala s ním, šla spát a nechala ho vykrvácet a tak dále a tak dále. My se to už každopádně nedozvíme, možná třeba opravdu někde žije a ten jeho hrob na pařížském hřbitově Père Lachaise je jenom takový symbolický poutní místo. Pamela, která by nám to ovšem mohla říct, nám už to taky neřekne, protože ta pár let po něm taky umřela a hádejte na co, na předávkování heroinem. Takže takovej dost smutný příběh. Tak a samozřejmě ani v tom trošku speciálním díle dneska nesmíme zapomenout na soutěž. Dneska bude taková trošku jiná otázka. Ta zní, jak se jmenoval Morrisonův táta, o kterém jsem mluvil na začátku. Odpověď napište do e-mailu, do předmětu dejte RIP a pošlete to na tuhle adresu. A první správná odpověď dostane nějaký moc hezký ceny tady od slušného kanálu, třeba nějaký trička a tak dále. No a my se uvidíme zase příště.